Milí televizní diváci, dobrý večer, toto je přímý přenos. Toto je Státní opera Praha a podívejte se, kolik tady máme skvělých lidí, skvělých hvězd. Všichni za chviličku společně s námi otevřou slavnostní přenos, slavnostní předávání cen, vyhlašování výsledku ankety Český slavík Matony 2007. Všichni jsou připraveni, všichni jsou krásně usazeni, takže připravit. 3, 2, 1, začínáme teď. Dobrý večer! Dobrý večer! Byl to běh, ale teďka už oficiálně dobrý večer tady ze Státní opery, protože právě teďka začínáme vyhlašovat anketu Český slavík Matony 2007. Ještě jednou dobrý večer! A protože jsme tady v tomto krásném prostředí opery, tak toho hned v tuto chvíli na začátku využijeme a připomeneme si vítěze z minulého roku. Dámy a pánové, v kategorii skupina roku získala Zlatého slavíka kapela Divoký Bill. Prosím ukázku. Pozdravuj, pocestný, svět je malej, dokonalej. Pozdravuj, pocestný, svět je zlej, co když se nevrátí? Moje milá plakala, aha, moje milá plakala, aha, moje milá plakala, aha. Ano. Děkujeme. V kategorii zpěvačka roku získala Zlatého slavíka Aneta Langerová. Jednou už tě málem měla a už zase by tě chtěla, hříšná těla, křídla motýlí. Ano, děkujeme. Vyhni se botám, který vůní šlapou. Děkujeme. Drtí řádky, sané za pouhou, jen skývu málem zlatou, prodají tě do výkladních skříní. Tak to byla ukázka, kterou tady zaspívala. Výstavních skříní. Ano, tak. To byla Zlatá slavice. No a Zlatého slavíka loni získal Karel Gott. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Mávne křídly včelka Mája, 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 Mája zase míří mezi nás. Ano. A kdo vyhraje letos, zjistíme už za chvíli. To je všechno. Vyhlašovatelem ankety je agentura Muzika Bohemika. Hlavními mediálními partnery ankety jsou televize Nova a internetový vyhledávač Seznam.cz. Přímé vstupy dnes večer přináší exkluzivní rozhlasový partner Frekvence 1. Generálním partnerem ankety je Matony. Díky.